vás zdravím srdečně, přátelé. Vítejte u novýho videjka. A my se v tomhletom videjku podíváme tam, kam se podívá minimum evropských z České republiky kamionem. My teďko cestujeme, momentálně jsme ve Španělsku, jsem v Maláze, tenhle ten týden a tenhle cestu jsem sám. Nemám sebou závozníka, jdu sám, protože jdeme směr Afrika a jdeme směr Maroko a Casablanca. Budeme nakládat motorky v Maroku a já bych vás chtěl provést celým procesem, protože abyste viděli, jak tohle to funguje, že to není jen tak opravdu, že si říct, já pojedu tam, to takhle jako nefunguje. Už je to prostor v rámci mimo EU, že? Takže to je takový to jiný trošku. Jsou tam celkově tam jsou na kruhovém objezdu, komplikace s tím. Odbočka. Není to takový to, že prostě houknu jedu. A u nás je to ještě v tom horší, že já mám vlastně prázdný auto, protože jsme tady vyložili motorky a já jedu do Al Jazeerasu teď na proslední a pořízení dokumentů, abych vlastně tam mohl přeplavat do toho Maroka, aby mě tam jakoby pustili a nebyl žádný problém. Zároveň je potřeba vyřízit nějaké povolení na cestu zpátky, že? Protože to nejsou vlastně věci, které jsou transportní, a které jsou, nebo transportní jsou, ale nejsou to věci, které jsou vlastně do normální. Jsou to věci, které se něčím zásobují, ale je to prostě věc, která se prostě bude vracet zpátky. Jsou to motorky, které budou cestovat do Itálie. A pak se stejně pojedou zpátky, že jo? Takže tam nějaký to vězní povolení musí být. Jeďte vlevo a potom jeďte doprava. Než klasiky. Takže my teď jedeme z těho Al Jazeeras, jedeme tam na celní oddělení, vyřídit papíry. A pak bychom měli se dostat na trajekt, trajektem, že pojedeme... Jeďte na dálnici. Trajektem pojedeme do toho, trajektem pojedeme do... Připlujeme do Maroka. A vidíme, co krásy Maroka. Takže valíme!
Další můžu vám říct, že jet mimo Evropskou unii, ty vole, to je ještě větší magrajs, než jsem vůbec čekal. Mě poslali od nějakého brokera, který řeší papíry, tak mě poslali tady do té budovy. Tady jak je ta oranžová, já vám držím desky, takže na to můžu ukázat, to té oranžové budovy, že tam je nějaký frajer, který mi vyřeší celní papíry skrz auto, protože já tam vlastně jdu prázdnej tam. A tam budu nakládat motorky, no prostě komerie první kategorie, jsou tady do dvou. Jsem musel teďko ve 12 hodin, hlavně tady není jde zaparkovat, absolutně kamion, protože tam do toho, do celního prostoru tam mě nepustěj, protože nejsem odbavený, takže já stojím tam na tom, na taxikách. To je prostě maglajs neskutečný. Podívejte se, je hlava na hlavě. Tam nějaká hospoda dole, strašný. No, tak jenom tak jako pro info, abyste viděli, jak to jde.
jste si prostě nemysleli, že život může být jednoduchý, tak v tomhle případě není. Já jsem hledal jednu spedici, nakonec mě poslali na druhou spedici, tam jsem čekal na papíry. Teďko momentálně je 3:15, jsem tady od 3:45. Ještě do teďka nevím s nějakým trajektem, teď jsme tady zaparkovali v přístavu, nebo já jsem zaparkoval v přístavu, jsem tady dneska sám, že jo. Jsem tady zaparkoval v přístavu, tady se to srovná, vlastně jedna loď, tamhle jsou nějaký lodičky. No, takže já teď tady budu čekat a budu čekat, až se přesunu, až mi přijde nějaká zpráva, kam mám teda jet, nebo kde vůbec se bude něco dělat, a co se bude něco řešit. Nevím teda, jak dlouho to bude trvat. Takže jakmile něco se hraje, tak to uvidíte. Tak abyste věděli, že ten život opravdu ten řidič toho kamionu nemá jednoduchý, tak teď vám povím krátký příběh. Já jsem včera, jste viděli, tady zaparkoval. Ve 2 hodiny bylo všechno vyřešené, já jsem se tady promotal přístavem, jakože opravdu promotal. A zaparkoval jsem o 2 hodin, nebo po 2. hodině bylo, když jsem tady čekal a čekal jsem do večera zprávu nějakou, že se bude vůbec něco dít. To bylo v neděli. Dneska je pondělí, momentálně asi nevidíte, ale 11 hodin. A stále se nic neděje. Pracovali jsme do toho závěru, že už se konečně vyřešilo nějaké celní řízení, takže já už teď čekám, až mi pošlou nějaké řízení na trajekt. Už se, že snad pojedeme na trajektem. Ale povedlo se mi se přesunout. Teď už jsem umyl i auto, protože bylo zaprášený. My jsme stáli na víkendu na takovém blbém parkovišti, takže návěs teda ne, ten jsem se nedostal, ale aspoň ten tahač jsem umyl, protože ten byl zaprášený, strnačka z okna a všechno. Takže to byl takovýhle posun a teď už bych měl dostat nějaký vyjádření a měl bych jít na trajekt. Jak mi jeden z vás tady minule napsal, ano, stojí to za hovno, kvalita zvuku a toho nebudu slyšet, já si to tak beru, prostě bohužel s tím nic neudělám. A já se snažím prostě vyšel, jak je to jde. Takže pořád a stále čekám na trajekt. Jakmile se něco bude dít, tak zase uvidíme. Takže my už jsme se konečně po 3 dnech hnuli k něčemu. Takže teďko momentálně jdem na loď. Takže sláva se bude něco dít. Nevím, co mě tady ještě čeká, ale pozorně se stívejte a díte, o co nebo nic nepřijdete. A já doufám, že na druhé straně tohohle blázince bude stát normální den. Uvidíme, jdem.
To asi není to dopadný. Já vím, že tohle video bude tak ze začátku tak jako asi o ničem, ale jenom tak jenom, abyste viděli, já jsem vlastně projel celou tu škálu těch hadic, co tady mají. Konečně jsem se dostal už k lodím. Tady vidíte, že pár kamionů to stojí. Se čekáme, loď máme na čtvrtou hodinu a je tady hrozný kraval, já nevím, co z toho uslyšíte, já zase nechci, abych poslouchal zase nějaký hejtu, ale bohužel s tím nic neudělám. Takže loď máme na čtvrtou hodinu, jsou tři teďko, takže jsme se tam nahlásili, je to všechno parádní. A vlastně víceméně mě akorát zkontrolovali teďko pás momentálně, protože vlastně částečnou celní kontrolou prošlo auto už teď, konečně, po dvou dnech, dneska je úterý, jsem tady od neděle, takže prostě crazy, blázinec, psychovo. Takže my jsme tady na konci přístavu, tamhle už nám přijíždí trajekt, když tam couvá balejra, tak tím poplujeme. Co se tady sedazujou, nevím jak to tady bude s osobákama, kamionama, je to tady takový všelijaký. Ale
furt jako tajně doufám, že to bude všechno happy, jak dva grepy. Já vám sem budu dávat vsuvky i z telefonu, což už to možná viděli, možná, že už ještě ne, že možná teprve uvidíte, uvidím, jak to tady budu zvládat, všechno natáčet, protože tady mám omezenou kapacitu. Dal jsem si sem už tu druhou kameru, ale nevím, kolik to zvládne, protože ona se ti trošičku dělá, co chce, jak si líbí, ale vidíš. Tak jo, takže my pojedeme na trajekt a uvidíme se na trajektu.
jsem si vydal nějaký risotto. Je to asi evidentně z chobotnice, protože je černý, takže jako ubarvený asi tom sepí, si myslím. To je špatný není, ale takový málo slaný. Tady byla jako pasta jako bolognese, k tomu jsou je zelenina, hrášek, mrkev a to jsou fazole. Fazole má takovou jinou pachuť. Nevím, co to je to, ryba. A tady jsme dostali nějaký zlatý dezert. Takže uvidíme, jak to tady bude. Je to v rámci vlastně tiketu, takže jako dobrý, ale uvidíme, no. Nevypadá to špatně, ještě to měli ranolky, mě tam nějaký špízy, ale tak přece jenom jsem chtěl úplně něco jiného než kuřecí špíz s ranolkama, že jo, co si budeme. Tak, přijíždíme. Tak, jsme si dali oběd. Já doufám, že tě tam teda bylo jako slyšet, aspoň trošku. Ale... Takže doufám, že mě bylo aspoň trošku slyšet. Nějaký to sepivový risotto, nějaký ty čistoviny, rybička. Naposled tam byl nějaký zákuseček. Bylo to teda strašně sladký, takže jsem to nedojet ani. Já jsem si tady zalez. Na otevřený dek, abyste viděli taky něco jiného než to. Já jsem tady dost udělal zra záběrů, protože z naší poslední MotoGBoxové zastávky na trajektu jste toho neviděli nic, jo, protože jsem si řekl, že to nebudeme dělat. Takže aspoň takhle. A čeká nás Maroko. Jste si mohli všimnout. Tak Maroko máme toho, mělo by se trvat hodinu. Těžko říct, jak to tam dlouho pobude, je to krásný. Každopádně je to mimo EU, takže jsem telefon musel vypnout, nebo telefon ne, ale dal jsem ho do režimu letadlo. Musím koupit jinou SIM kartu, která bude v Maroku. Tak uvidíme, jak se to všechno bude dělit a jak to všechno bude. Jinak každopádně je tady nádherný výhled. Se podíváte tamhle skály, nebo jako to, tady nějaký ten trajekt, teda trajekt, tady nějaká ta to nákladní loď. Jsem tam. Takže jako vidět tady je fakt nádherně, vidíme co Maroko, co jste viděli určitě, tak jsem musel do lodi nacouvat. Takže jako dobrý, měl jsem z toho trošku nervíky, ale dal jsem to na první pokus, takže dobrý. Takže razíme do Maroka.
200 metrech jeďte rovně na kruhovém objezdu. Druhá odbočka. Takže jsme na marockém přístavišti. Podívejte se tady okolo. Je to tady samý kamion. A teďko jsem tady lítal po celém parkovišti, hledal jsem, kde si koupím marockou SIM kartu, protože vlastně jsme mimo EU a český SIM karty tady nefungujou, nebo aspoň jako data, protože bych se nedoplatil, to je jako fakt šílená darda. Operátor mi řekl nějakých 300 za 500 MB, což jako je úplně šílený. Takže to tady jako nefunguje, nechytá se. No a takže teda uvidíme, co a jak bude, mě čeká ještě proclení vlastně z těch prázdných stojanů pro motorky a uvidíme teda, co ráno, jak dlouho to bude trvat, pak bude mě to čekat cesta z města, nebo spíš cesta do města, do Maroka, a teda do Maroka, Maroku už jsme do Casablanky a mělo by se vyrazit, takže už žádný, doufám, problém nebude. Uvidíme, že už mě nebude snad týkat nic hroznýho. No, každopádně, loď dobrý, jste viděli, takže jsem dal nějakou tu a ložku kulturní. No a uvidíme, jak to bude trvat tady, jako zatím teda něco šílenýho, protože tady se SIM karty evidentně prodávají pod rukou. Já jsem tady dal tu SIM kartu. Našel jsem nějakýho Marokánce, jak to říct, který mi prodal, ale jako nevím, jak to bylo řečeno, nevím, každopádně marockou SIM kartu jsem si pořídil, to je to dobrý, teda jenom na volání, ale to nevadí, já jsem komunikoval s tím člověkem, který mi tohleto rozprostředkovával, takže jakože všechno dobrý, to vycházelo tak, jak vycházet má. Jsem se někam ztratil. No. Takže fajn, jako. Tady nějaká Wi-Fi tady je teda strašně slabá, je jako fest slabá. Nedá se na ní nic chytit znova. Já tady zkusím aspoň se pojít do sprchy, že bych se aspoň trošku ošplejch a něco u toho, ale nevím, jak to tady bude vypadat. Jinak, jak jsem říkal, prostě loď, papíry celní, je to neskutečný, já jsem tam opravdu stál od neděle. Dvou hodin. Teďko jsem se teda jako trošku už uklidnil nervama, protože jsem z toho byl fakt úplně na prášky. Ale uvidíme, no. Ráno se tady ještě projdem, parku ještě myslím, že to bude jaký klidnější.
Hele, já vám řeknu tohleto video, tohle to fakt asi jako bude totální maglajs. Já doufám, že se tam vyznáte, já už jsem v tom úplně blbej. Hele, přišel ke mně nějaký frajer, tady chodí kvanta, každý troubí, bliká, já nevím co všecko, maglajs prostě. Kdy mi nejdřív říkají, že to mám rozpojit, že tady zůstane jen návěs, že já musím jít na stranu. Když jsem to začal rozpojovat, tak přišel druhý frajer, který mi řekl, že zase tady nemám rozpojovat, že to řešilo se to na třech frontách, můžu to úplně blbej. Takže teďko už jsem našel konečně parkoviště a můžu se spát, už konečně někam poslal, už tady celý auto. Přátelé, byste z toho maglajzu neměli málo, tak tohleto video fakt bude jako eňoňoňoňo. Jsem tady od 8 hodin. Já už jsem na třetím parkovišti a ještě není konec. Jako. Dneska teda už doufám, jo, protože mi řekli už to. To, co jste viděli před chvilkou, ten 20-minutový záznam nebo bůh, jak je to dlouhý, co jsem jako zkrátil do nějaký rychlejší verze, tak je nic proti tomu, co jsem zažil potom, když jsem tu kameru vypnul. Já jsem dojel na nějaký parkoviště, kde mě načet zadní registračku, mám tam vlastně jakoby tu plombu. Tu oni si načítají do nějakého systému a čau, vole, prostě jeď, ale oni tady nemluvěj, tady má huby píštělků, jo, a tady tou píštělkou prostě psycho. Takže já jsem si to prošel, projel tam nějaký parkoviště, kde jsem zaparkoval, jdu se ho s tou zprávou z toho celního úřadu zeptat teda, jestli tady stojím jako správně. A on na tebe prostě, nerozumím ty vole, prostě nerozumím ti jako. Slyšíte to, jo? Takhle tady prostě troubí, prostě tady jako neexistují pravidla. Doleva, doprava, žádná přednost, nic prostě, tady se všichni hrnou. Já jsem proletěl nějakou uličkou. No tak teď tady na sebe jak jeli tavou troubit. Já jsem proletěl nějakou uličkou a to byla ulička typu zavři oči, šlápni na plyn, protože to bych se si jako nikam nedostal. Já už v tom mám totální maglajs. Já střídám jedno video s druhým, takže já doufám, že všechno to z tohohle videa dám dohromady. Takže to opravdu bude stát za to, protože opravdu tady tokrát to opravdu za to stojí. Nevím, kde mi hlava stojí, mám v tom totální maglajs, střídám zoufalství s tyhle ze stekem, už nevím co víc. Co vám na to víc říct, protože jsem opravdu úplně hotovej a už mám toho plný kecky a to jsem dojel, já nevím, to jsem má roku, že jo, ale už jsem z toho na prášky. Takže v finále jsem vystřídal třetí parkoviště, teď už jsem teda jako opravdu dojel na místo, kam jsem chtěl dojet, nebo kam jsem měl dojet, předtím to řešil jeden člověk, pak to začal řešit druhý člověk a co jsem v Maroku, tak už mi volali tři lidi s marockým číslem. Nevím, jak to funguje, tu ta píčovina, ale prostě jsem z toho takový hotovej, už jsem unavený, stojím na parkovišti ve finále, kde není ani záchod, ani Wi-Fi, není tu ani jídlo, ale tak jako mě, nebo jídlo, to mě nevadí restaurace, ale mě prostě vadí jenom to, že tady není ten záchod, uvidíme, co se tady vadí ráno. Tady někam může pustit jako kanál do flašky, už prostě nevím, už jsem z toho tohle. A bojím se, co bude jak... Konečná, prostě konečná. No, takže to je takový příběh Maroko. Hele, ráno moudřejší večera, dnes teďko už je po půlnoci. Už je půlnoc, už jsme dočkali nějakého toho a uvidíme, co zítra. Jinak jsem chtěl do sprchy. Tak sprcha je jako dobrý. Teda... Tomu tady říkají sprcha. Chci představit, jak to dopadne. Ale... On bude člověk čistý. Taká ta hygiena. Jsem prošel úspěšně, nebo nevím jestli úspěšně, ale prošel jsem celní kontrolou, kdy vlastně mě to tady naháněli, zase mě pro jistotu změnili parkoviště. Ja, takže
bude ještě veselý. No, no. Takže jako tak. My tady máme auto teďko odstavený. Stojím na rampě, kde jste viděli, že celník to kontroloval. Takže teď budu čekat asi na nějaký vyřešení papírů. Je 11:45 místního času, teda 10:45 místního času. Řeším tady od 9 od rána, kdy mě v 9 hodin ráno budil. A tak mi nějaká vyměna SMS, volání a řešení jedným, s druhým a s třetím, takže celý. Každý to nosí čepici, tak jsem si vzal taky, abych byl štílovej. Přátelé, je to nemožný, je to opravdu nemožný, ale je středa, 3:45 a já odjíždím. Takže teďko se pokuchejte chvilku tady místem, kde pojedu. Tady pojedeme od sebe vyjíždět z přístavu už konečně. Bývám je teda poslední 2:50 výkonů, už nemůžu dál, protože tady jsem od rána cestoval. Lítal, čekal jsem, řešil jsem, nevím co ještě, ale dojedeme na první pumpu, zahodíme to, jdeme spát a uvidíme prostě co ráno, ne asi nic zvátnýho. Bohužel. Musel jsem začít výkon, musel jsem začít to, ale bylo to zdlouhavý, papíru mám na hlavu, řeším všechno možný pátky přes 9:00, prostě konečná, ale zaplať pámu, je to hotový, stál jsem tady po 500 metrech, 30 hodin, rovně na kruhovém objezdu, smíru, druhá odbočka. 30 hodin jsem stál vlastně tady Pajero. To je vlastně už Maroko tady přístav, takže už teď konečně jdu od co jdeme směr Casablanca. Takže hurá! Dobré ráno, zastupné Casablanky. Vy jste mi dělali střih, pro mě to byla noc. Já jsem včera už konečně teda jako vypadl. Něco jsem ujel, ale nechtěl jsem nějak jako extra moc natážet, protože víceméně byste viděli tmu a značky po cestě. Takže to jsem jako nechtěl moc rozvádět. Já jsem zaparkoval včera tady na nějaký pumpě. Jakože dobrý. Tady nějaký ten. Tady mají teda jako hajzláky. Já jsem to tady nechtěl nějak jako extra obíhat s tím, s tou kamerou nebo když to, tak jakože dobrý, ale tak samozřejmě první pocity na marockých silnicích. Marocké silnice, dálnice jsou houpačka, jsou rozbitý, aspoň ten úsek, co jsem projel, já nevím ještě jak to bez té Casablanky, ale tady momentálně jsem ujel, takže jsem skákal nahoru dolů, kompletně se mi přestavili šupliky. Takže jako dobrý, jinak nevím teda, musím se podívat ještě, to mě nedocvaklo blbou nový. Kolik se jezdí vůbec na marockých dálnicích, protože já jsem včera jel klasika 85, ale přijížděl jsem kamiony, jako kdyby stály, že nevím, kolik tady jako mají v úmyslu, přitom tady jako žádný značení není. Jediné, co bylo omezení na 120 km na dálnici, ale jako nic víc. Projel jsem platidlama, to je to samé jako Itálie, Francie, já nevím, Španělsko, prostě to akorát, já jsem si vlastně vyjel tiket, takovýhle tiket mi to dalo. Takže takovýhle tiket jsem si vyjel. Musel jsem dolů, nevím, co to je, myslím, musel jsem dolů. A uvidíme teď, co bude dál. Budu vám tam prostříhávat záběry. Něco z GoPro, něco z telefonu, protože už mi dochází paměť a furt bych chtěl, jako nechci, abyste přišli o nějaký zajímavý záběry. Takže vám to tak nějak budu prostřihávat, abyste viděli. Já se hrozně omlouvám, je v tom hrozný maglajs, ale já doufám, že aspoň něco z toho Maroka si užijete, když už jako tu celnici a tady to jsme toho moc neužili a nezažili. Tak jo, takže my vyrážíme dál a jedeme, uvidíme co. Thank you.
ale se budete držet vlevo. Dále se budete držet vpravo. Po 400 metrech jeďte doprava. Takže, kompletace motorek na roku, Sablance. Nějaký motorky jsou tady solo. Tady začíná první fixace. Yeah, thank you very much. A kluci jsou ochotní, pomáhají, ale bohužel jsou jak umpalumpové, že co musím udělat, tak musí přidělat. Takže se snažím jako hodně kontrolovat, protože to je jako krát problém. Ale komunikace v roba probíhá v supervě, v angličtině se dokomunikáme, takže super. Takže motorky máme ve stojanech, všechny, už konečně, tady jsou už motorky po dvou a tady probíhá momentálně celní kontrola, tady běhá celník, který vlastně po naložení motorek do auta, tak mi návěs zaplombuje a já vlastně pojedu do přístavu, kde přístavu akorát zkontroluji plomby a nemělo by tam být nějaký zdržení všelijaký. Takže Goldwingy, go in Italy. Jada.
Tak, přátelé, já jsem se rozhodl, že ten závěr natočím jinak. Už jsem teda jednu část natočenou měl, ale ve finále měním. Takže, já už jsem teď v přístavu, protože já jsem včera tam strávil na té nakládce hrozně dlouhý čas. Byl jsem hotový až někdy 8:45, jsem ho tam tady odjížděl, takže jsem se prokličkoval tím městem, tou Casablancou, než jsem měl na dálnici. Absolutně jsem se pořádně nechytal, protože tam samozřejmě, jak jste viděli, tak se na mě jenom motorky nakládaly, ale museli se motorky proclít. To znamená, že celník vzal papíry, kdo jste to kdy zažil, tak to víte. Kontrolovali se čísla motoru, čísla rámu, jestli všechno sedí, jo. Obsah kufru, protože náklad zadělával plombou, takže obsah kufru, musel se to všechno prokontrolovat. Já teďka jedu teda stejně na skener, jakože na rentgen, ale stejně se to muselo všechno prokontrolovat. Takže ve finále já jsem tam přijel, byly 2 hodiny, odjížděl jsem tam 8:45. Úplně vycucaný, zmordovaný, protože všechny se motorky se naložily, nebo všechny se připravili, zavezli se do klecí. Teď přišel celník, všechno se muselo rozdělat zase, protože některé ty motorky měly čísla motorů pod tím, pod zavidlem a za kolem, takže jak to bylo stažený vlastně, tak se to muselo se celý oddělat, roztáhli se to všude, no prostě blázinec. Než se to všechno zadělalo, tak samozřejmě to prostě čas utek, já jsem se tam zasekal, já jsem to prostě roztáhnul všechno možný, stkárali se to, ale abych to vzal nějak souhrnem, já vím, že tohleto video bylo takový celkově rozsáhlý, bylo to celkově, je to komplikace od španělské celnice do Maroka, Maroku do Maroka, protože vlastně když jsem sem přijel, tak jsem čekal, tam jsem tam přeházoval. Ve finále uděláme nějaký souhrn. Maroko, super krásná země, jo, já jsem teda neviděl jsem jako nějak jako extra ten, ale celkově země se mě líbila, chování lidí ještě jakž takž dobrý, když nebudu brát v potaz některý ty příbuzníky v tom přístavu, ale jinak super, takže to všechno šlo, ale v čem je hrozný problém, je jasný, že jako turista to nepoznáte, ale je hrozný problém, co se týče sociálního zařízení. Záchody na pumpách, měl jsem možnost poznat akorát jeden, to bylo toho McDonaldu, tam to ještě jakž tak šlo, že jako čisté to, ale stejně prostě nedostatkový zboží toaletní papír, to tady není, na lodi nebyl, v přístavu na těch záchodech není, na tom, co jsem byl já, vlastně potom nebyl, takže to je hrozný problém. Sprcha, už je to takový všecko, 80ky, prostě viděli jste, že, jako, že obložení hezký, dobrý, ale koutku chyběr hadici jsem dostal do ruky, když jsem si oni šel požádat, už ani ta tam nebyla, jakoby vršek, ta hlavice, takže to v tom byl tak jako problém, trošičku. Jinak jsem z toho taky jako velký vyřízený, něco jsem si o tom to cuť odnes, něco jsem si na to, ale myslel jsem si, že to Maroko je taková jako kultivovanější země. Určitě by stálo za to něco se podívat jinak, nebo třeba i na díl, ale prožít to prostě jinak. Jo, já jsem vlastně z těch dní, co jsem, tak jsem převážně všechno prostal na hranicích, na celnici, na trajektu, to by ještě šlo, ale tak jako dá se říct, je to jiná kultura, je to jiná země, musel jsem si koupit marockou SIM kartu, musel jsem to nějak řešit, všechno se řeší pod rukou, nic se nesmí jako převánět, takže jako tak. Já doufám, že jste si tohleto video užili, že se vám aspoň trochu líbilo, že nebudou zase komentáře typu kvalita na nic, já to intro měnit zatím nechci, když se vám třeba možná někomu nelíbí, ale intro zatím měnit nechci. Kvalitu mám takovou, jakou mám, nikoho nenutím na moje videa koukat, pokud se vám moje videa nelíbí, nekoukejte na ně, přeskočte je, čau, mamíno. Pokud se vám videa líbí, dejte mi like, odběr, zvoneček, pokud ho nemáte, sledujte mě na Facebooku, jsem si udělal skupinu Kindra Tracker oficiál. Sledujte mě na Instagramu, můžete mi proběhnout TikTok, tam se taky občas střílím nějaký ty příběhy, aby bylo vidět nějaká zábava. Já vám moc děkuju za pozornost, mějte se krásně, užívejte a dětem přeju krásný prázdniny, vlastně už začaly, protože
vy už vlastně tohleto video vidíte, už je první týden v červenci. Já mám teprve ještě poslední víkend v červnu. Takže se mějte fanfárově, užívejte v parádu a čau, zase příště.